Už vím, jak se jmenuje moje mise Zákoutí Madagaskaru. Jmenuji se Filip Ambraš. Jsem milovník zvířat. Můj největší sen je starat se o zvířata. Od mala vyrůstám starovíčaty. Někdo má doma psa, někdo má doma lva. V životě jsem překonal strach smluvení s cizími lidmi. Na Madagaskar se chci podívat, dokud je ještě možnost, dokud tam jsou zvířata. Lidem na Madagaskaru bych chtěl vysvětlit, aby si vážili přírody jako takový. Chtěl bych lidem v Evropě ukázat, jak si lidé na Madagaskaru žijí a jaká je zde příroda. Peníze nebo lásku? Peníze pro lásku. Člověk nebo zvíře? Zvíře. Volte mě, protože umím žít selvy.